Už víme, že je kolem vás dost lidí a vy jste zřejmě jejich pevný střed. S tím rozdílem, že oni na mě vidí, já jenom zlomek jejich siluet. Vzdávám to, jste snad mluvčí naší vlády. Letuška, ne. Ministryně obrany. Nájemný ochutnávač čokolády. Princezna už vím, vývojářka dronů. Lektorka koučka, končím, nemám šaj. Mám stejně jak vy blízko k mikrofonu. Zpěvačka? Bingo. Vážně? Jo, jo. Fajn.